večer, dámy a pánové. My vás jménem třídy S4C chceme přivítat na našem maturitním plese. Děkujeme vám, že jste za námi dorazili do tohoto krásného sálu a doufáme, že si dnešní večer užijete na maximum stejně jako my. My jsme byli požádáni, jestli bychom tady neřekli pár slov a k té příležitosti jsme založili nový takzvaný boy band, který nese název Debbie Love. No, v překladu je to love jako láska, jo? Love. A dnes vám zahrajeme píseň, která se jmenuje Itokok. Je to pojmenované podle jednoho francouzského ptáčka, protože ten ptáček krásně zpívá jako my. A jedna zajímavost je na něm, že ten pták lítá pozadu. Najděte si to na Wikipedii. Ano, všechno. Přesně tak, jmenuje se Itokok. Ahoj, já jsem Lukáš. Ahoj, já jsem Jan. Ahoj, já jsem Ondra. To je Pavel a Jan Dan. Všichni, co jste tady, to jsou mluví nás. Možná to jméno i kohokoliv z vás. Přišli jsme zahájit tenhle školní ples. 4 roky za námi, co je ale děs. Když si to však vezmeme, se nebude strachy. Musí už nám rostou a ostatní taky. 4 roky za námi, bože se nás vyšel. Lepší jak nás odtržel. Čekat to nás sice nemáme, ale na požádání dítě polídáme. Hej, tohle všechno nás naučili, a na tohle zapomněli do třeba školy. Slova pana ředitele, tak oblíbená, že vždycky, když to říká, Tak se usmívá a my mu všechno, my mu děkujeme a za ohládku. Vám dokážu nevlezem! Tohle všechno nás naučili, abychom nezapomněli do třeba školy. a teď učitelé děkujeme velice. Psychologii i biologii, češtině i literatuře, němčině i ruštině, dějáků i děláků, pedagogice a taky matice. Tohle všechno nás naučili, abychom nezapomněli do stéma školy. A jedna učá zaslouží slávu, není to žádná a věčný záznamu.